můžeš si ji rozbalit. Mám modrou. Mám to modrý. Plavky. Jsou hezký. Počkej, já si je zkusím. Jestli mi budou teda, maminko. Maminko, já jsem si na strašně hezký dálek těšila. Plavečky a ocas mám nejvíc ráda. Ty plavky se jmenují CASSIOPEA. Do pajťůčku si můžu skovat ploutev. Wow. Taška, mami. Já jsem Mořská panna a spím se mi sen.